Je živý praporek od rozhodčího základny a to znamená, že vše je v pořádku a můžeme startovat. Znamenost startováno. Jak jsem říkal, že všetá letos dají trošičku formu, tak věřím tomu, že tady dneska našli, ale bohužel budou muset jít tady ten kočík, který spadnul na zem a můžete vidět, že to je velké zřízení při to požárním útoku, protože než ten kočík se zvednul z té země, napadil na lokální, napravá voda, tak to znamená, že to bude napravo 23, 25 na levo. No a tady se vidím, že nám přišla